7 minut po 9. hodině je ve studiu Tomáš Sedláček, ekonom a vysokoškolský pedagog. Tak vítejte, dobrý den. Děkuji za pozvání. Já jsem se včera chystala na ten náš rozhovor a dívala jsem se, co ekonomové, včetně vás, predikovali pro rok 2016. A říkala jsem si, proč je to takové podobné tomu věštění z křišťálové koule? Ono to bylo tak skoro 50 na 50, samozřejmě s nějakými procenty nahoru a dolů. Tak jsem si říkala, podle čeho, kromě politiky, vy vlastně tu budoucnost předvídáte? Já jsem vždycky byl dost výrazně proti tady tomu prorokování z té křišťálové koule z několika důvodů. Za prvé to vytváří takový falešný pocit jistoty, že prostě správný směr je tímto směrem a pak to vlastně vede k takovému stádovému chování, kdy se lidi vlastně nespoléhají na jakýsi instinkt. Jo, kdyby najednou začalo hořet a tady zhaslo a my se potřebovali dostat ven a nikdo by nevěděl, kde je východ, tak bychom hledali velice opatrně, kdybych tak najednou se postavil a začal řvát, hele, východ je tudy a ukázal směrem k oknu a všichni mě poslechli a vyskákali tím oknem, tak tam sice doběhnu velice rychle do toho okna, ale bude to nebezpečný. Kdyby tady žádný takový člověk nebyl, to znamená, nikdo by netvrdil, že, nebo nikdo by nesimuloval jistotu v situaci fundamentální nejistoty, tak všichni padnou na čtyři a pomalými tápavými pohyby budou hledat východ, který dříve nebo později najdou, ale pomaleji za to jistěji. Takže, a my jsme v situaci fundamentální nejistoty. Ano, budoucnost, a to je pravda jak z filozofického, tak konec konců i z teologického pohledu. Teologové se... Vy jste ekonom. No, ale tak člověk má mnoho koníčků. To je pravda, já nechci, abyste mi utíkal z toho oboru. No, já se hned do něj vrátím, protože i teologové dodnes, nevím kolik tisíc let, debatují nad tím, jestli nejvyšší myslitelná inteligence může znát budoucnost. Jo. Do jisté míry se vlastně tím zabývá i teoretická fyzika, kde by byl známý pohyb a místo každého kvarku ve vesmíru, bylo by možné předpovědět budoucnost. A jak teologové, tak i teoretičtí fyzikové vám řeknou, i kdyby tady byla bytost, která by měla veškeré tyto informace k dispozici a dokázala s nima nakládat, tak nedokáže předpovídat budoucnost. Vemte si, že ze všech humanitních oborů jediná ekonomie se takhle troufá předvídat budoucnost. Sociologové vám neřeknou, kdy skončí rasismus v České republice. A proč to ti ekonomové dělají? Proč tedy, když se jich ten novinář zeptá, jak to bude v roce 2017, proč mu to s klidem řeknou? Proč mu neřeknou? Já nevím. No, oni totiž jako řeknou, já nevím, to jste si určitě všimla, když tady máte nějakého... No to řeknou ti opatrnější. Že? Oni řeknou, já nevím, nebuďte bláhová, já nemám křišťálovou kouli, bla, 4,2. Takhle vypadá typický rozhovor s analytikem. Na začátku vám řekne 20 důvodů, proč to nejde vědět, a pak na konci vám to číslo stejně vysolí. Já si myslím, že to děláme proto, že jsme se fascinovali teoretickou fyzikou a fyzika nebo věda si vlastně klade takovou podmínku, že pokud člověk něčemu rozumí, tak by měl být schopen předpovídat chování toho subjektu. No, jak fyzikové dokážou na několik vteřin předpovědět, jak se bude v ideálních laboratorních podmínkách chovat jistá částice. No, ale my ekonomové jsme se takhle pustili do těch dvou let dopředu. Myslím si, že to je kvůli tomu, že vlastně když ekonomie začínala, když byla ekonomie klasickým oborem a ještě to bylo vlastně podmnožinou morální filozofie, tak se ekonomové zabývali tím, jak bude vypadat společnost, která jakoby dokonverguje nebo doroste. Jestli to bude společnost spravedlivá, až v ní proběhnou všechny procesy, anebo jestli to bude společnost nespravedlivá, jestli tam budeme všichni mít zhruba podobně peněz, anebo jestli tady bude třída bohatých a pak všichni ostatní žijící na pomezí chudoby. Tak tím to vlastně ekonomie začínala. My jsme se vlastně ptali na to... Jinými slovy, hledání smyslu ekonomiky. Hledání smyslu a cíle ekonomie. Kdy vlastně, řečeno s Komenským, kdy dokvaltujeme? Můžu vás zastavit? Pustíme si písničku a pak se budeme bavit o kvaltování. Výborně. Pojďme se ještě bavit o tom, jestli z hlediska ekonomického žijeme v době fundamentální nejistoty. A potom se vrátíme k základům ekonomie, kdy ještě měla nějaký filozofický, řekněme, fundament. No, s tím, že žijeme v nejistém světě, vlastně přišel John Maynard Keynes, vlastně asi nejrespektovanější ekonom minulého století, byť tady u nás v Čechách z nějakého důvodu nemá moc dobré jméno. Ten to vlastně do té ekonomie zaved, protože předtím se ekonomie vlastně stylizovala podle fyziky. Mě ani nezajímají ty modely samotné, mě spíš zajímá jakoby druhá derivace, to znamená modely modelů. Podle čeho modelujeme
modely. A ty naše modely v ekonomii modelujeme, nikoli podle biologie. Vy modelujete v ČSOB, jestli jsem dobře pochopil. No tak všichni ekonomie nějakým způsobem modelují a jde o to, jakým způsobem se těm modelům věří. Jo? Takže mýtus, model je vlastně forma mýtu, model je něco, co neexistuje, je to abstrakce, je to jakési zjednodušení. Karel miluje Ivanu, je taky model v jistém slova smyslu, takže to záleží na tom, jak ten model je přesofistikovaný a kolik se mu věří. A já mám takovou tezi, že v dnešním světě se z ekonomie stalo takové moderní náboženství a že vlastně ekonomie je nejekumeničtější vlastně víra celého světa, na kterém se celý svět shodne. A je to takové cílování bez cíle, kdy ten růst ukazuje se být takovým jako neutrálním cílem, který ovšem jako v té své finální víře, ta víra v růst, že v momentě, kdy ekonomika neroste, že je něco špatně, tak to je taky víra, která nakonec může roztrhnout takové uskupení jako třeba Evropská unie nebo vést k válkám. K tomu se určitě ještě dostaneme. Vy jste řekl, že ekonomii mají mnozí za moderní náboženství. A tím se vracím vlastně k otázce smyslu ekonomiky, protože tam asi je docela důležité u jakýchkoliv náboženství vědět, kam směřujeme. A jestli, když vlastně se bavíme o ekonomii, tak jestli to závisí, ta otázka po smyslu té ekonomie, jestli závisí na ideologii, státní doktríně jednotlivých zemí, nebo je v globálním světě už možné ptát se po globálním smyslu téhle disciplíny? No já si právě myslím, že ekonomie je vážným kandidátem na nejekumeničtější globální náboženství. Právě v tom, že ten cíl se jaksi, že se nám podaří z té lopaty toho smyslu uniknout. Jo. Takže pokud bychom řekli, že smyslem ekonomie je, aby se většina, nebo drtivá většina populace nemusela drtivou většinu času trápit tím, jestli přežijí, tak pak ekonomie splnila svůj cíl. Pokud je smyslem, já se to třeba říkám tak, že v momentě, kdy člověk může vzít svoje děti nebo vnoučata dvakrát měsíčně do kina nebo do divadla, aniž by se musel strachovat, že na konci měsíce nebude co jíst a nebude kde spát, tak pokud se člověk si nemusí starat, tak ta ekonomie splnila svůj cíl a měli bychom přestat vlastně vybírat studnu, která už je vybraná. Ta otázka po smyslu je hrozně důležitá. Já teď držím v ruce tušku. A kdybych se vás zeptal, jestli ta tuška funguje nebo nefunguje, tak byste se mě zeptala, když vyzkoušíte, vidíte, že tuška píše, takže dochází k závěru, že tuška funguje. Tak. U tušky je to jednoduchý, protože všichni známe smysl tušky. Jo? Smysl tušky je tuškovat, chtělo by se říct z filozofy. Tak a teď, když se vás zeptám, jestli ekonomika funguje, tak budete na rozpacích stejně jako já, stejně jako jakýkoliv jiný člověk. Vy můžete být na rozpacích, vy jste ekonom. No ale my ekonomé jsme si neřekli, co to znamená, co je to značit, jestli ekonomika funguje nebo ne. Takže já kdybych třeba čekal od té tušky, že mi bude smažit vajíčka, tak budu každé ráno extrémně zklamaný a naštvaný a každý ráno budu nadávat na ty nahoře, který to stále neopravili a ta tuška stále nesmaží vajíčka. Takže pokud ekonomiky čekáme, abychom se mohli věnovat něčemu jinému, než té holé obživě, tak si myslím, že ekonomika splnila svůj účel a že pro velkou část západní populace se nacházíme v takzvané postkoitální krizi. To znamená, je to krize z něčeho, co už bylo a nemáme nových cílů. Postkoitální krize, to je zajímavé téma, pochopitelně. Ale už zabíháme trošku do jiné sféry. Teda zabíháme do jiné sféry, ale ono to je společné. Počkejte, já vás nechci nechat úplně takhle se rozvětlit. No. Vy jste mluvil o tom, že když můžete vzít svoje děti do kina a jet na nějaký pěkný výlet, takže vlastně ekonomie plní svůj smysl. Tak. A co je tedy měřítkem? Jsou měřítkem naše platy? Jsou měřítkem platy toho nejchudšího z nás? Nic právě. To je ten problém. Jo. Kdybychom si definovali, a na to nemůžeme udělat jenom ekonomové sami, na to potřebujeme se shodnout jaksi celá společnost, že cílem ekonomiky je toto. A v momentě, kdy toto je splněno, tak se budeme věnovat třeba pomoci chudým dětem v Africe nebo vybudováním něčeho, co je vyšší než ta ekonomika, tak pak by to bylo v pořádku. Kdybychom tento cíl měli, kdybychom rozuměli, že smyslem tušky je psát, je tuškovat. Ale my toto nevíme, my jsme toto zapomněli, my vlastně nevíme, co je cíl ekonomie. Takže ten cíl se stal růst
a růst růstu. My nevíme, kam rosteme, ale kompenzujeme za nedostatek směru, kompenzujeme vlastně rychlostí. No a pak je to sice hezký, ale pak taky vlastně docházíme k situaci, kdy nikdy nemůžeme splnit to zadání a můžeme se urůst k smrti a to se prostě může stát a kor při kolektivním rozhodování se to stává celkem často, že vlastně dojdeme k výsledku, který nikdo nechce. Bavíme se samozřejmě o ekonomii. Vy jste na toto téma poměrně velkým skeptikem, tak by mě zajímalo, protože jsem se dívala, že jste v různých organizacích jako ekonom, že se tam pohybujete, jsou to různé think tanky, kongresy, organizace a tak. A mezi jinými jste také členem Rady Světového ekonomického fóra v Davosu. A jaké to tam je? Tam se nic nevymyslí. Když pořád tam nemůžete vnést tu otázku, jaký je smysl ekonomiky, vzbudit rozruch a z těch nejchytřejších hlav po celém světě něco vyrazit. No to víte, že jo, proto tam taky konec konců chodím, protože člověk tak jako čeká, že si o těchto tématech může popovídat s někým, kdo mu třeba ukáže, že se mýlí, nebo naopak ho doplní, protože v našem oboru společenských věd, kde nemáme úplně jasný feedback z laboratoře, tak se může jednoduše stát, že se člověk trošku pomýlí a odlítne si svým směrem a když nemá kolem sebe korekční mechanismus jakýchsi inteligentních lidí, tak pak běda tomu člověku. No, ten Davos, to je, já nevím, no, když řeknu, že to je podobně jako Forum 2000, akorát... Já si myslím, že Forum 2000 je nějaká filozofická platforma. Od Davosu čekám, že tam ti ekonomové vaří ty hlavy a nakonec mi řeknou, jaký je smysl ekonomiky. No, tak to úplně ne. Jako a co se tam děje? No, popište mi to. Tam se taky vlastně hodně debatuje, tam to ekonomické forum má dvě podoby. Jedna se schází v Davosu a to je taková ta veřejná, kam každý větší podnikatel chce jet a stojí to šíleně moc peněz a je to spíš taková, bych to řekl slušně. Stroj na peníze? Ne, taková meka kapitalismu. Snobárna? Snobárna každopádně, řekl bych 60-70%, což jako mnoho věcí v tomto odvětví snobské jsou, tam je potřeba se ukázat a to mě teda naprosto nezajímá. Mě vlastně ten Davos, krom těch dopoledních programů, moc nebavil. No a pak je tam druhá konference, která se naopak koná v létě, je to buď v Dubaji nebo v Abu Dhabi. A tam už se sjíždí, tam už není taková mediální pozornost a tam už se sjíždí takový ty rady, ty councils. No a tam 2-3 dny, předloni to bylo v létě a bylo tam zhruba 12 lidí a my jsme právě se snažili vymýšlet, já jsem v té radě, která se má snažit vnést do ekonomiky jakési hodnoty, protože buď ty podnikatelé a podnikatelky nebo ekonomika bude mít své vlastní hodnoty, které jsou nám lidské, a nebo hold prostě se na to vykašle a bude čekat do té doby, než nezroguluje nějaký regulátor, protože firmy si zvykly, že společnost je tady od toho, aby se vytěžila ziskově a nechala jaksi být. A myslím si, že ta nová forma, nebo ty noví podnikatelé si uvědomují, že tu roli, kterou hraje ve společnosti, je větší než jenom dojít. Ještě se na malou chvíli zdržíme v Davosu. Bavili jsme se o tom, že vlastně se nikdo nezabývá dnes tím, co je smyslem ekonomiky. A vy jste řekl, že v tom létě v Dubaji nebo v Abu Dhabi přece jenom se snažíte nějakým způsobem na tohle téma navázat. Už z toho něco vzešlo? Tak ono vždycky, člověk má tendenci tyto aktivity a vy se v tom pohybujete podobně asi jako já, je to náš denní chléb, hovořit, debatovat, diskutovat, vymýšlet nové věci. Občas má člověk pocit, že je to taková trošku marnost a že jsou to... Já mám z 95% pocit, že to je plkání, omlouvám se, já nemůžu do toho zasahovat, já v Davosu nikdy nebyla. Někdy to tak je, někdy to tak není. Já taky neustále hledám někoho, se kterým bych se spojil, ať už kriticky nebo konstruktivně. Na druhou stranu si říkám, že všechno kdysi byly keci v uvozovkách. Jo. Demokracie, lidská práva, tato budova Českého rozhlasu, kdysi byly taky jenom prostě pár lidí, kteří se sešli někde nad pivem a začali plácat o tom, že by bylo fajn mít rádio a pak z toho byl projekt a pak najednou přišly peníze, pak se začaly stavět cihly. Mám pocit, že plácáme už hrozně dlouho a nic se neděje. No, zrušení otrokářství, o tom se taky vlastně hrozně dlouho plácalo, ale pak najednou se to stane, kde se ve starém zákoně se píše nepohrdej dnem malých začátků, takže všechno vždycky začíná
u slova. Když jsme u té Bible, tak to je všeobecně známá věc, že na začátku bylo slovo a teprve to slovo potom formovalo. Takže já se jakoby obrňuju trpělivostí, snažím se... To nevzdat, i když slyším stejný argument. Mě spíš třeba jako trápí, když lidi používají stejné argumenty 20 let a nejsou schopni se hnout dál a nejsou schopni se trošičku rozhlídnout po okolí. Proto já taky vlastně si pomáhám tolika obory, kromě té ekonomie, která mě živí, tak mám mnoho oborů, který mě baví, ve kterých nejsem profesionál, ale hold, prostě lidská zvědavost občas je širší než jeho časové možnosti. Víte, co by mě zajímalo, jak se vlastně s tímhletím vědomím, že byste rád tu ekonomii někam posunul a zatím se to nedaří, vám daří pracovat jako hlavnímu makroekonomickému strategovi ČSOB? No. Musí být hrozně jaksi osobnost trhající. Já si myslím, že jako vlastně do jisté míry... Od vás se vlastně něco chce, že jo, nějaká budoucnost. No. Vy byste rád viděl tu dlouhodobou budoucnost a nejde to. A jak to zvládáte v té bance? Tam jako nikdy nebyl problém. Já myslím, že jako kolegové moji, kteří prostě ty modely dělají od rána do večera, do posud a dělají to dobře a jsou to pochopitelně odborníci na slovo vzatí, tak zase jako ocení někoho, kdo na to má úplně jiný pohled a zeptá se, hele, není to náhodou trošku fetiš, podle čeho modelujeme ty modely, do jaké míry ty modely jsou fiktivní svět hvězdným válkám podobný, jo, kde si prostě vysníme nějaký postavy a nějaký pravidla. A nějaký to nemůžete jinak tu banku položíte. No, ale jako já myslím, že tato kritika je nutná, je právě na místě. Já jsem tuto kritiku měl ještě mnoho let předtím, než vlastně byla velká hospodářská, nebo ta hospodářská krize. A v ten moment si najednou jako lidi uvědomili, že je potřeba tam mít nějakého filozofa, který do toho, jestli se tak, nebo někoho, kdo do toho trošku hodí vidle a zeptá se, hele, opravdu jdeme správným směrem a pojďme se na to podívat ještě jinak a ještě jinak a ještě jinak a ještě jinak. Takže vaši kolegové počítají modely a vy do toho hážete vidle? Takhle to funguje? No, já jsem do toho dávám ty měkké vize, u mě není žádné tajemství a to osoby vlastně, mě pak tím lidi začali urážet, což mi přišlo jako vtipný, protože to jsem byl já, kdo jsem říkal, že jsem kecací ekonom, to je od vysoké školy, jsme se dělali na takzvaný matematický ekonomii a kecací ekonomii, ale nebylo to urážlivý ani z jednoho, ani z druhého slova smyslu, protože oni něco spočetli, nevěděli co, my jsme k tomu dodali, aha, tak tohle bude znamenat tohle a jo, jakoby to maso na ty kosti. A byla tam symbioza. A vždycky je důležitý někomu k tomu, k toho volantu říct, hele, podívej se, když nevíme, kam jedem, tak je lepší zastavit a ne zrychlovat. Takže to si myslím, že se to jako doplňuje se to vlastně celkem hezky i v té bance, kde teď dokonce naše matka v Belgii staví svoji vlastní univerzitu a já tam mám takový jakoby kurz právě o jakýmsi širším uvažování za prvý a za druhý. Vlastně ta vyšší podnikatelská elita, to znamená, já nevím, generální ředitel a tak dále, ty už jako taky nemají mít s odpuštěním tu hlavu zastrčenou v těch modelech, ale ten má naopak vidět. Vizionář. Má být vizionář, nebo ona má být vizionář, která vidí široké věci. Ekonoma Tomáše Sedláčka se ptáte v dopoledním radiožurnálu. Jan Veselý z Českých Budějovic. Řeší se na fórech, co budou lidé dělat, až nastoupí plně průmysl 4.0? Máte na to nějaký názor nebo recept? Děkuji za otázku. Řeší... Pojďme tady... nejprve říct, protože nikdo neví, co je to průmysl 4.0. To je, řekněme, vlastně nástup nebo nahrazení lidské práce digitalizací, umělou inteligencí, nanorobotami a tak dále. Technologie vždycky nahradila, v jedné fázi nahradila naše svaly, jeřáb, v druhé fázi nahradila náš mozek, počítač dnešního typu, no a v budoucnosti to je právě ta revoluce nebo ta tektonická změna, kdy vlastně i lidské emoce nebo intuici nebo takové zaměstnání jako třeba novinařinu nebo analytiky nebo doktory nebo řidiče nahradí automaty. Co budeme dělat? Na to se dá odpovědět tak, když si srovnáte, jak dneska pracujeme a jak jsme pracovali třeba před 100 lety. Jo. Před 100 lety byla práce úmorná, opravdu nás zabíjela, devastovala, nic jsme s ní neměli společného a nezáleželo nám moc na ní a potřebovali jsme ji jenom kvůli obživě.
A ty podmínky byly brutální. Dneska, kdyby se dneska někdo, kdo pracoval před 100 lety, probudil dnes a viděl by, jak pracujeme, tak by měl pocit, že odpočíváme. Jo? Čím dál tím větší část populace vlastně svůj pracovní den tráví v příjemném prostředí, sezením a přesouváním informací z jednoho neexistujícího virtuálního místa na jiné neexistující virtuální místo. A povídáním si příběhu. Jo? Vaše práce, moje práce, to je vlastně povídání, to je povídání si. Manažeři taky vlastně povídají, nebo střední management taky povídá. Málo kdo dneska už vyrábí. Pracuje, vyrábí rukama nebo vyrábí něco, na co by se dalo zaťukat. Jo. Takže... Tak co budeme dělat? My budeme... Takže první téma je, že tedy roboty nebo umělá inteligence nahradí naší práci. Můj filozofický příspěvek do této debaty je, že nejen, že roboti nahradí naši práci, ale nahradí i naši touhy. Jo, to znamená, v ekonomii pracujeme s nabídkou a poptávkou, takže ta nabídka, to znamená to, co vyrábíme, bude buď to zcela nebo drtivě substituována umělou inteligencí a robotizací, ale bude substituována i poptávka. To znamená, že roboti nám budou, nebo umělá inteligence nám bude říkat, po čem chceme, toužit, po čem toužíme. A jak toužit. Ano. No to dneska do jisté míry funguje ale to, už dnes. Ale to dělá reklamní průmysl, běžně ukazuje nám, po čem dělá máme to reklamní toužit. Průmysl, nedělá to jenom reklamní průmysl, dělá to i náboženství, čemu máme věřit a jakým způsobem. Dělá to i umění, co je, co, jakým způsobem. Vlastně, když jdete do galerie, tak vlastně to umění to prožívá za vás, jo, pro mě. Dělá to i ekonomie? A dělá to pochopitelně i ekonomie. Ekonomie je dle mého soudu něco mezi ideologií a matematikou, jo, tam, takže, nebo ideologie kombinovaná s matematikou. Pojďme na otázku Petra z Ostravy. Chtěl bych se pana Sedláčka zeptat, zda by byl pro nepodmíněný základní příjem, který před časem v referendu odmítli švýcarští občané, a zda by to podle jeho názoru bylo ufinancovatelné. V současné podobě nikoliv. Shodou okolností ten švýcarský návrh vlastně stavil jeden můj známý, nebo kamarád, asi je příliš silné slovo, ale člověk, jak jezdí po těch konferencích, já do Švýcarska jezdím zrovna celkem času, tak se s ním znám, je to moc milý člověk. A já už před 5 lety, když to dával dohromady, tak jsem mu říkal, hele, jestli tě zajímá osud chudých, tak by tě měl zajímat osud opravdu chudých a nikoliv tedy švýcarsky chudých. Takže globální minimální příjem v současné podobě si myslím nikoliv, ale pokud si protáhneme budoucnost o jednu nebo dvě generace a započítáme do toho ten efekt té první otázky, to znamená, že člověk už vlastně nebude pracovat, ale bude za něj pracovat něco, což vlastně už dneska funguje, kdokoliv má mobilní telefon, je kapitalista mimochodem, protože ten mobil za něj pracuje, nebo kdokoliv má pračku, tak je kapitalista. Pračka je kapitál, takže vždycky, když si dámy nebo pánové zapnou pračku, doporučuju na ty 2 hodiny, co to pere, si lehnout, protože byste jinak museli užívat si to, že jste kapitalista, že něco prostě zotročený kapitál pracuje za vás. Jo? Nebo když posíláte maily, tak ještě před 10 lety byste museli na poštu schánět a tak dále. Tak hloupá, já si to vůbec neumím vychutnat. Užívejte si víc, prostě to je můj vlastně jako smysl, že jako už asi lépe než teď moc myslitelné není. Nicméně, takže s tím minimálním příjmem, takže ve smyslu substituce lidské práce kapitálem, ano. Tady se také objevují návrhy od ekonomů, že by se měla danit kapitál, nikoli v práce. Takže to je jedna věc. V tomhle tom smyslu to dává smysl, to znamená, že by umělá inteligence byla vlastně nad lidstvem jako celkem, to je také něco, o čem se hovoří. A že by vlastně při narození každé dítě dostalo jakousi akci, kterou by pak mohlo hospodařit a platit si tím ty svoje vzdělání nebo zdravotnictví. No a druhý smysl, ve kterém to dává, nebo druhý význam, ve kterém to dává smysl, je globální minimální příjem. Mm-hmm. My v České republice ten minimální příjem jakoby máme, říká se tomu jakási minimální sociální dávka, a pokud se narodí v České republice dítě, tak je o něj postaráno, byť se na něj vykašlo úplně všichni, prostě automaticky tady máme státní instituce, které to dítě nenechají zemřít a naopak se mu budou snažit nabídnout co možná nejplnohodnější život. V momentě, kdy se to dítě narodí na Ukrajině, tak už ne. V momentě, kdy se to dítě narodí v Indii nebo v Číně, za což pochopitelně nemůže, tak ne. Takže je možný, že tu solidaritu, kterou jsme kdysi měli jenom mezi rodinou nebo klanem, teď už ji máme na úrovni státu, každý Čech je solidární s Čechem. Ani o to nepřemýšlíme, prostě platíme automaticky daně. Takže se toto rozšíří pro celý svět. A v momentě, kdyby se to stalo, kdyby tady byl jakýsi minimální lidská solidarita,
tak by to hrozným způsobem ovlivnilo a podle mě kladným toky investic, protože najednou ty investice by se opravdu investovaly do míst, kde těm dětem ještě stále dělat radost. Hmm. Udělat radost čínskému dítěti je mnohem levnější než evropskému rozmazanému dítěti. No, ono je něco jiného, lidská solidarita, altruismus a jakási podnikatelská solidarita. Když si vezmu ty sankce proti Rusku třeba, kdyby nebyly nařízené státem, dělali by to ti podnikatelé z etických důvodů, že by měli pocit, že tedy ne, já z této země odcházím, protože prostě to je neetické. Ano, to je právě veliká otázka, jestli teda firmy budou chtít hrát tu svoji roli kompletně, to znamená i morálně. Jo? V momentě, kdy Rusko obsadí Ukrajinu nebo jakýkoliv jiný stát udělá toto, mně to je lidsky protivné a budu souhlasit jako podnikatel s těmi sankcemi. Otázka je, jestli bych je udělal sám, kdyby mi je ten stát nevynutil. Takže já si myslím, že teď vlastně se mění ten model, že když jsem byl malý, tak jsme se učili, že smysl pivovarů je prodávat pivo. To zní tak banálně, až je to skoro trapný opakovat. Ale myslím, že dneska se to proměňuje a že dneska najednou si uvědomujeme, že smysl pivovarů je sklízet pivní kulturu. Čiže kdybychom neměli pivní kulturu, tak můžete vyrábět sebelepší pivo, mít sebelepší marketing a neprodáte ani půl litr. A ty firmy si uvědomují, nebo ty pivovary se v tomto případě uvědomují, že najednou je tady jakási společná pivní kultura, kterou je potřeba obhospodářovat, starat a pečovat o ní a ne jí dojit. No a pokud si toto podnikatelé a podnikatelky uvědomí, a myslím, že si to uvědomují, tak pak je naděje, že se ty firmy skutečně budou regulovat sami a nebudou k tomu potřebovat státní diktát. Zřejmě už se dostaneme jenom k poslední otázce. Poslal pan Štefl a píše, prosím vás, jak mám chápat ekonomiku, když se jí nedaří? Historicky růst, recese, krize v posledních letech byla vždy překvapením a tuším i pro ekonomy. Zkrátka, daří se ekonomům velice málo. Dle čeho se tedy člověk má řídit v obchodech a investicích? Ekonomie umí jakýmsi způsobem, pro mě jako sociologie nebo práva nebo politologie, vysvětlit věci minulé. Já to konec konců umí každý. No tak tu krizi jste nám vysvětlili perfektně. Vysvětlení to víme, věcí kde se minulých je vždycky teorií nekonečno, ale budoucnost předvídat neumíme, jak jsem říkal na počátku tohoto pořadu, neumí předvídat ani nikdo. Je to vlastně filozoficky, i teologicky, i fyzicky nemožné. Takže jak se řídit, skutečně nevím. To jsou věci, kde nelze spoléhat na jakousi expertní radu, protože ta ekonomika, a viděli jsme to právě v roce 2008, do jisté míry funguje jako airbag u auta a ten airbag funguje vždycky za všech okolností, ve všech případech s výjimkou autohavárií. Poslední moje otázka, poprosím jenom o stručnou odpověď. Mm-hmm. Do čeho investujete své volné prostředky? Říkám, že bych vás třeba následovala. Když už nebudeme předvídat budoucnost, tak se aspoň podíváme na nějaké možnosti. Já se tím moc netrápím, abych byl úplně upřímný v momentě, kdy člověk má... Takže peníze v bance. Peníze v bance a v nějakých jaksi primitivních fondech, plus se snažím se dodržovat takového novozákonního pravidla, že tam, kde jsou vaše peníze, tak tam bývá i vaše srdce. A já nechci, aby moje srdce bylo zamčené v nějakém bankovním depozitu, abych se prostě trápil tím, jestli to půjde nahoru nebo jestli to půjde dolů. Já myslím, že smysl ekonomiky je právě ten, abychom se o ní nemuseli starat. A v momentě, kdy přebohatá společnost se stále užírá strachy o tom, aby byla ještě bohatší a bohatší, a v momentě, kdy není bohatší, tak je schopna se vystřelit mozek z hlavy, tak to je přesně, jak ekonomie nemá vypadat. Tomáš Sedláček byl hostem Radiožurnálu. Děkuji za vaše slova, ať se vám daří. Já moc děkuji za přené popovídání. Lucie Výborná, přeje pěkný den.